Čau, čau, čau. Vítám vás u dalšího videa, dnes je to na video Minecraft. Na video Čau. Minecraft. Na Let's Takže Iron Man. Tady z toho to postavíme za Play. Aha. Děláte dobře? Nebude kulatý. Bude. Mně se hra na ten nelíbí. Nevím. Jo, dáš. Bude takhle, ne? Nevím. No, tak tady už začíná dělat tu triku normálně. Takhle. Čekej, jak tribunu? Ovečka. Ovečka, ovečka, ovečka. Ovečka, ovečko. Čekaj, jak to dávám špatně. Mani ovečku. Jadra hodně malý. Ovečku. Jdeme jinam, jdeme hodně do černíčka. Jdeme o hodně dál. Jo, já to jsem nedoženu. Ne, to já si ještě dál. Ten zimák bude překrásný a hodně veliký. To teda doufám. A ty umíš tu tribunu? Ne. A kde je normálně hranatý? Ne, mi se nelíbí. Teprve natáčíme minutu. Jo, fuck you. Neumím ho prostě. Malý. Bude to větší. No, kam by byla ještě tamhle hodně daleko. Tak to bude. To byl sam. No, nestačí už ta tribuna, není dost velká? A jo, ještě tady. Ještě bude tam dozadu. A sem. Kámo. To není ale hřiště. Jo, to bude dobrý. Stoj, hej, jak mě nevidíš. Teď už jenom ty bloky, jak to udělal tam. Tak čekej. Tak se dá to A jo. Není to kulatý, ale... Ale tady to nejde udělat kulatý, chápeš? Já jim. Ty to poznáš? Pojď, ty budeš vyměřovat. Ty budeš vyměřovat, tak vyměřuj. Tak, stačí. Čekej. Jo, čekej, tak to spočítej mu ty bloky. Spočítej tam ty bloky, kolik tam máme, jakože. Jako kolik od dlouhý, tu, jak je to dlouhý. Od tu až tam. Ne, jenom tadyhle tu řadu. No, chápeš. Tu řadu tam. No, až tam. Ale ne, jenom takhle tu řadu, jak máš, tak jenom takhle ji spočítej. Jo, tak jako, takhle jenom jedna, dva. No, tak. Jedna, dva, tři, ne. Počítej to poctivě, prosím. Jedna, dva, já to tři, drobný, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. A dál ne? Jo, 14. Ne, tak myslím znovu, já nevím. Já si prdol, já říkám, že ty všechno zkazíš. Ne, zkazím. No. Jedna, dva. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct. No, dobře. Tak pojď počítat ten. 18 bloků to teda máme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Sedmnáct. Sedmnáct. Osmnáct. Osmnáct. A pak tady čekej, tak, čekej.
Jo, úplně přesně. No a teď takhle to mám stavět já. Teď tadyhle takhle. Tady. Takhle. Takhle. A nebo až tady. Čekej, teď já ti řeknu kolik. Ne, čekej, ne, já to nepotřebuji jako vědět. Ne, čekej! 10 bloků. Ne, já to nepotřebuji vědět, já potřebuju, jestli mám stavět takhle, anebo takhle. Rovně. Úplně vypaštěný. Myslím takhle, nebo takhle, odkud mám začít stavět. Tady, nebo takhle, tadyhle, takhle. Nebo to tadyhle, jedno. Takhle. Není to jedno, musí to být přesně vypočítaný, chápeš? Ty vole. U toho zadního. Jo, tak je tady. 10 bloků. A počítá se to tady od toho, počítá se to? Tak tady? Jo. Čekej, ne, já to zkusím. Já to znova. A bude to 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tady lehká. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A teď to zase uletí, aby to bylo nějak. Zase tam to. Tak čekej, ale to dělá. Tak já jdu tadyhle na to. Já budu jenom věrovat. Tak. A takhle, že jo? Jo, takhle. Jo. A to má být 18 bloků. Tak počítaj zatím. Než ti to spočítáš, tak já už to budu. To nevím. Tak. 16, 17. 18. Tak teď tady. Teď asi 100 bloků rovně. Jo, to zní pozbudivě. Počkej, není to nějaký krátký. Ne, to vypadá ne, jako to do lodi, to může být loď. Ne, a ono to vypadá jako kdyby to bylo krátký, chápeš? No a teď je to takový dost dlouhý. No, teď to právě. No a to bude tohle celý hřiště? Ne, to jsou tribuny. No tak. A, a to hřiště bude menší, chápe? To hřiště by mohlo být takhle. Takhle, ale ty tribuny budou někam tamhle. Jestli chceš mít strašně velikánský zimák. A teď čekej, já to rozpočítat. To hřiště bude menší, chápe? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hele, přesně. Ne. Tak je takhle. Ne, takhle ne, čekej. To máš špatně. Tady no. Nebo jo? Ne, to... Tam jak jsi dělal tady takhle? Tam jeden blok víc, tam to mám jeden blok víc. Nevím. Znič to za mnou, znič to, já to vypočítám tam správně. Protože tady to mám pojedno blok víc, chápeš, to mám tadyhle vtáhnout. Nič to tady. U něho to. Ty vole, ono už bude noc. Já řeš tady jenom před. Je jenom ty. Zamluvá dálnice. Jo. Ty vole, zase dálnice. Už bude konec. Jak konec videa? Ne, konec videa. To teprve máme 4 minuty. Jo, v pohodě, tady už je to. Jo, teď už to je přesně. Teď už je to přesně. Ne. Jo, je to přesně. Měli jsme to dobře. Ne, neměli. Měli, ale koukej. No, tak, no jak to měl dobře, ty jsi to měl dobře. Takhle. Koukej, ale jak... Takhle ne. Nebo ne? Jo, takhle. Tam musíš dát jeden blok tam, no tam, no. Tadyhle? Ne, vedle. Tam, no tam, jo, a už to je. Takže, teď co vyspíme? Ne. Ne, přesně dělat nebudem.
To je takový dlouhý potom, zase. Jako takhle, tadyhle, tady, tam přes tu noc je špatně vidět zase. Jak je ráno, tak. Tak jdeme stavit tu druhou řadu. To si děláš prdel, že jdeme stavit druhou řadu. Tak tadyhle. Já neumím tribuny, jo, takže já nic dělat nebudu, já budu jenom vyměňovat. Nebo poletím, já začnu dělat asi to hřiště. Ne, to hřiště ještě nedělej, případně. Jo, bude to krásná outučko, ne? Úplně hustý outučko. Tak to dělej zatím druhý stranu. Wow! Já začínám takhle. Ty vole, to vypadá jako nějaký Titanic. Hej, ty začni z druhé strany. Jo. Wow. Ne, ale nedělej blbosti a začíni. Hustý. Prostě o, začín, to vypadá. To. Jo, já jdu. Tady si dám bodík. Čekaj, nedělám to nějak špatně. Ne. Takhle ty tribuny nemají být. Protože to děláme všechno blbě. Furt. Má ti to nedělá říkat. Já si srandu. Takhle. Tak to jsme měli dělat hranatý. Když jsme dělali hranatý, tak je to nejde. To mi říkáš teď. Já ti to říkal. Na začátku úplně. Ještě než jsme začínali. Tak. Před videem. Tak. Musím spadnout do díry a jestli tam nespadnu, tak jsem blbej. O, já spadnu přesně do díry. A jak to dělají teda ty, co to staví? To. To? Ty tam neukazujou ty tribuny. Jo, ukazujou. Jestli myslíš jako v reálu, tak ty to dělají normálně. No super, takže ty tribuny budou hranatý. Musím spadnout do díry, jo? Budeš mě podporovat? Ne, nebudu. Protože mi neřekl, že to máme dobře. A ty to říkal na začátku videa. No tak dělej, pojď mi pomoct říct. A když spadnu do díry, tak ti pomůžu. No tak dělej. Spadnu do díry? Ne, nespadneš, dělej. Přesně do díry! Ne! No dělej, tak mi pomoct. Já říkal, když spadnu do díry. No a co, mě to nezajímá. A co mám dělat? Ježíš, pojď to ničí. To řeknu hned, ne. Blbeč. Ty řekneš, pojď to dělat. No, to jsem neřekl. Ale pojď to dělat něco, že mám ničit nebo něco. Já nevím právě co. Nejlepší, no tak pojď udělat takhle tohle. Já jdu tam, vzadu. Nejlepší je to prostě hranatý. To je úplně krásný. No, úplně krásný. Ale taky jsme s tím něco dokázali. Víš co? Ne, nevím. Krásný baráček. Krásný baráček. Krásný věc. Neříkal jsem něco, aby se tady postavil? Já tady dělala ničím, aby se to mohl dělat. Prostě krásný domečky. Od začátku Minecraftu, co máme Minecraft. Tak jenom krásný domečky. Přesně mi to víš. Ne. Co mám dělat? No pojď dělat ty tribuny. Jo. Ty už tam dávají z druhé strany ty bílý bloky. Jo. Tady? Snow. Ne. Sníh ne. A z druhé strany ti říkám. Jo, ale já... Zastavám. Ježišmarja, tady to máš hned vedle to. A to řeknu hned. Ty jsem to nevymaštěl. Ne, nejsem. Jak vypadne ta ovce, kráva, kurva, no to si postavíš, takže. Pána. Co to zase je? Jo. Je, já můžu být takhle natáčenky věci. Je, vedmu se a spadne to na mě. What? Fuck you.
a podle toho YouTube, Google fuck. Google is fuck you. Dělá to bude za hodinu. Za hodinu nějakýho videa. To bude možná v příštím videu. Cože? No. V příštím videu to ještě nebudeme mít dopadli ani do tribuny. No to je pravda, když tribuny budou velký, tak pro 70 tisíc lidí. Divně nikdy na ně nakonec. Dělaj. No a tak jako, jak můžeme hrát? Jak můžou hrát ty lidi? Když se ani, když ani nevidí nakonec. No. Nevím. Takový, nevím. Stejně to bude zajímavé nějaké. Divný, jo, to jsem chtěl teďka vidět. Nějaký, divný. Tak se koukni, já tady stojím a nevidím ani tam. No tak to, jo, trošku jo. Ale já taky ne. Pomalu. Když nevidíš pomalu ani na druhou stranu, musíš to, ten... Když nevidíš ani pomalu tam. Jo, ale ten, kdo sedí tady, tak se malý. Protože vidí všude. Někdo bude sedět nahoře, tak bude vidět úplně nahoře. Jo, no tak... Ale za to můžou ty lidi, i kteří to prodávají. Budeme prodávat jenom takovýhle. Tady ty tribuny nebudou kulat. Budou kulat až potom ten venkov. Budeme mít venkovní sada? Ne, jako venku, co bude, jako to, co bude střecha a takové. Jo, ten... jo a na střeše nebude žádný tyhle věci, jako třeba zdi na střeše, ale v okna. Aby jsme mohli hrát i v noci, protože potom musíme nějaký lávičky sebrat a to. To je potom nejhorší. Fuck you. Když to stejně ani nemůžu spolítí, no. Ale když tam budeme mít tu věc, jako je to ve strakách, tak by to bude. Ty vole. Dělej, čekám na tebe. Teď to máš už půl hodiny tam. Ne. Ne, furt mě nedoháníš. Takže já jenom takhle chodím a jenom stavím. Tak počkej chvíli. A se dělají. Co dělá? No já stavím. Víš to ještě ani nemáš tady u mě, já jsem teď ne. No já jsem odletěl. Já to řeknu ne. Abych to za tebe udělal. Bolest. Já bych si měla dál tam nejdřív. Já vlastně, to je to tam dobře. Však mě budou muset být velký. A lístky, pro lístky to tam budou muset být na, všude. Neuděláme tomu i město. Co? Ne. Časem. Časem se o tom rozhodneme.
by tam bylo slyšet asi. Říkám asi. Telefony. Děláme od rána do večera, A teprve 7 minut asi. My ani nenatáčíme. Kecám. Má to teprve 10 minut. Já si už budu brát. Vyspám se tady. Já nepojdu spát. Tak pojď, ne? What the fuck laggy? Že to je velký. Děláš si prdel, lidi, je to strašně malinký. Jíp se tam na vydání 10 lidí. No tak to jo. Tak teď se tam vyjde tak 1000. 100? Tak 100 určitě. No 200, 700 tisíc, 200. Možná 10 tisíc. No tak to. Ještě ne, ale je pod kámo. Jak jsem to řekl, tak jsem mi prostě potkal. Tak 5000 určitě. No to ne. 400 tisíc teďkom. A to je ještě vyšší, to je ještě nízký. No, když to taky bude tak pro 70. Cože, to je takhle nízký. Když to bude taky pro 70 tisíc lidí. Kámo. To bude nejlepší stadion na světě. A bude se jmenovat... Jak to bude jmenovat ten klub? Washington. Ten nazval? Washington. A jak? You fucking wear money world. Oh, fuck you. A baseball game. Baseball? To tam není vidět na druhou stranu. Vždyť taky jo, ten kdo bude sedět tady nahoře. Což bude... Tady, ještě trošku, tady, ještě, tady, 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 no tak nevidí ani do půlky. No a vidíš ještě, no tady, ne veš, kam veš, tady, tady, no tak jako, ale neuvidí ani to, no do, tak podstavě, ne? Skoro neuvidí ani do půlky. Už jsem ti přede mnou. Tam máš ještě nějaký věci. Myslíš, že dostavět. A ty vole, asi stopneme natáčení a nebudeme natáčet do Vánoc. Aby další GTAčko bylo GTA 5. Thank you.
toho. A ty vole. Myslím. A ty si dáma, tak se dá chvíli pod kamerou. Když jsme na hlapo. Hej. Ne, ty tam je jednu vynechala. Ty tam jsi. Kámo. Je. Vynechala. Jo, aha, ty to ještě nemáš tady hotový. Tak. Burákový počítač. No, to mi neříkej, a napadně. No tak to bude, tak teď může to dát pro 7000 lidí, určitě. Že jo. A pak tam nějak uděláš ty vchody, které umíš. Já? Aby tam bylo jako v naší první aréně. Že to bylo takhle nahoru ty vchody. Takhle nahoru. Jo, tam to jak máme to udělané. O, no to nenajde mi. Je to muzik. Ty vole. Najde mi. Dělej, jde mi najít. Pojď. A já nevím, kde byla. Tak. Já vím, jak zkusím. Tak čekejte, my to stihneme. A ukážeme se v tom dalším, až tam budeme v té autu aréně. A je trochu divná. Trochu. No a tak jsme tu, ale je to trošku barabizna. Co to má bej? What the fuck? Tady to? To nevím! Jaké je to fotučku? A zupí hlasy, jo. Ne, pojď mě rychle vyrnout. Tak ne, já musím najít zatím ten sport. Jo, to je. Podle mě jsme na to už natáčeli. Ne, ne, ty jo. Jo, ty tam to sklo doděláš. Aha, jo. Kde jsi? Co to je? Proč je to z obsidiánu a proč je to tak velký? Ne, nevím. Je to šišatý. Koukaj na to, to je wrestling. Já nevěděl, že se... To je fotbal nebo co? To je fotbalový hřiště. Ne! Tak proč je to tak malý? Ne, co to je? Jo, to není naše, takže jo. Tak jdem nějak udělat ty tribuny. Já se tohle. Když mi tak trochu rekonstruovat. Tam, co to je? Nevím. Co to je? Je fotbalový hřiště. Aha, a tady je lepší. Aha, tohle je lepší teda. No ví, taky jo, ale nebude to mít to. No. To je zase fotbalová hra, no. Ale je to ani... Ale jo, já bych... Ježiš. Dostavě. Čekaj, ten to má úplně VIP.
jeden lístek na to NHL. Já to mám živě. Živě NHL. Kdo jsem na ty hráče? Je Foutle. Hej, kde, co to je? Tohle hráči. Ježiši, oni tam vylezou ti hráči. Já jsem to můžu naši tribunu. Tady je Roba. Aha, tak tady. Koukej. Já jsem se tam píchl. Tady je Roba. Nary. Proč je tady to vězení? No. Oni jsou hráči ve vězení. No. Tady. No, teď to říkám. Víš, to říkám. Dobrý den, rád bych tu něco koupil. Aha. Je, trestná lavica. Tak dělej něco tam je. Tady budu dělat. Ale hráči jsou na trestní lavici. Čau. Čau. Dobrý den. Tuhle je to dobrý let. Tuhle je to dobrý let. Tuhle. Jo, jasně. Koukni na to, co to je. What? Kde to tam postavili? Nevím. What? A to je šatné do konce. Hej, to jsou hosté. Čau, buď. Čau, jasně. Tohle hosté. Dobrý den, já si jdu nakoupit. Aha, no já jsem si chtěl nakoupit. To vypadá divně ta hala. Já jsem si chtěl tady koupit to autu. Já bych si chtěl koupit autu. Ale tady bude asi fotbalový rysťák. Ne, nevím. Ježiš, co to je? What? Jo, to asi podpálíme. Jo, tak to asi nebude fotbalový hřiště. Odpálíme. Ne, spálíme. Vod. Spálíme. Vod. Spálíme. Odpálíme to. Odpálíme. To je zase zbytečná žuska. No, ty taky tam bude taky fotbalový hřiště. Jo, fotbalový hřiště pod zemí. Co to je? Nevím. To je to ne. Aha. Ježiši. Jo. Došlo to tu teprve teďka. Ty vole, co je? Co to má? Aha. Jo, tak tady asi nebudu sedět pořádně. Super. Tak tady je... Tady je konec. Ty jsi se tím tak stavil. Takhle tady je konec. Je. No tak tady asi nemůžu taky být. To vlastně to nemůžu to dostat současně. Je, a teď děláme takovou krásnou nálož. T. Nebejte. Co? To ti zničí úplně všechno. I tam to. I tam to. A ještě je lepší tam jen ty klasy než tady. Ale. No tak to nevím, jestli to přežije ten winter klasy. Ne, nepřežije, ani ten plot nepřežije. To jo, jo to nevím, jestli ne, ten winter klasy nepřežije. Ne, jsi opravdu. Ne, ne, ne. Živě se koukáte na událost, co se stala včera ve Španělsku. Taková řeka, ale... Řekový ostrov. Čekaj, pomozte nám, my jsme se to utopili, pomozte nám! Tak dobře, my vám pomůžeme. Není to na ostrově. Čekaj, není tím. Pomůžeme vám, buďte jenom možné. Ne, zvířátka musíte být. To musíte do zvířata, Do zvířata? Buďte hodné zvířátka, my vám nic nepovedeme, my vás pohladíme, my vám řekneme, kolik je hodin, vy se dojdete na oběd a my vás tam jenom odpálíme raketou, která je super,
tady budou sedět takhle lidi. Ale tady sedí lidi. Takhle koukají, teď se naseru a takhle tam hodí něco. Chápeš, že to takhle se vítejte u našeho dalšího videa, takže čau čau čau, vítejte u našeho dalšího videa, vítejte u našeho dalšího videa, ty vole, co to je? Nevím. Jo, aha, ohně ostrovo, já si chci kouknout, já si chci kouknout, já to chci vidět, kde to je, kde to je? Odpadlo tam, vytrkla si tu bránu. Co to dělal ty? Ne, já ne. To jsem já nebyl. Já to jsem já nebyl. Už to střílím. Petardy. Jo. Prý to nehoří. Jo, super, konec představení. Ne, kde to jsme? My jsme tu zůstali jako trošku tady z Robinsony kusuje. Ta kačka to asi docižila. Jaká kačka? Kačenka. No, takže to je konec videa. Čau. Mějte se krásně. Hovno a krásně.